Ahoj, vítám vás u kriminálního podcastu Niké Štorch. Chtěla bych vám moc poděkovat za reakce u minulých videí, velmi si toho vážím. Budu ráda, když se vám bude líbit i dnešní video, kde si povíme o Máči velmi Barfieldové. Sou přízeň mi můžete dát najevo lajkem, komentářem a odběrem kanálu. Ještě jednou strašně moc děkuji a teď už jdeme na případ. Velma se narodila 29. října 1932, tehdy ještě jako Marčí Velma Ballardová. Narodila se na venkově v Jižní Karolíně, později se ale rodina přestěhovala blízko Fayetteville v Severní Karolíně. Byla druhým nejstarším dítětem a zároveň nejstarší dcerou z devíti dětí. Její otec, Murphy Billet, měl malou farmu s tabákem a bavlnou, ovšem tamu moc nevynášela. Byl velmi přísný, hodně pil a často svoji manželku podváděl. Ale i on sám byl velmi žárlivý a neustále svoji manželku obvinoval, že ho také podvádí. Velmi rád fyzicky trestal jak ji, tak své děti dostávali například výprasky řemenem. Ovšem pro Velmu měl zvláštní slabost. Sama Velma později uvedla, že mu od svých třinácti let poskytovala sexuální služby. Prý tím dosáhla toho, že jí začal kupovat lepší věci a tím se aspoň trochu vyrovnala svým vrstevníkům. Její matka, Lily Bledová, byla submisivní žena, která si nedovolila svému muži jakkoliv odporovat. A velma ji za to nesnášela. Cituji. Brala jsem to tak, že muži jsou prostě takový, ale naše matka se nás nikdy nezastala. Jen tam stála a dívala se, jak dostáváme nařezáno. Za to se mi nesnášela. Konec citace. Lily zabrala nejvíce času péče o postiženou dceru, která trpěla kvadruparetickou dětskou obrnou. To znamená, že dívka byla téměř ochrnutá na všechny čtyři končetiny. A tak u ostatních dětí převzala roli matky právě Velma jako nejstarší z dívek. Jak už jsem se zmiňovala, Bellardovi byli velmi chudí. Žili v malém polorozpadlém domku, ve kterém nebyla ani tekoucí voda, ani elektřina. Vyměšovali do nočníků a nebo svoji potřebu chodili vykonávat do nedalekého lesa. Kvůli těmto poměrům měla velma problémy ve škole se svými vrstevníky. Do školy začala chodit roku 1939. Ze školy byla zpočátku nadšená, dobře se učila a nosila dobré známky. Brzy se jí však spolužáci začali smát. Chodila do školy v oblečení, které se hodilo tak akorát na práci na farmě a mývala velmi chudé svačiny bez bombónů. A tak začala krást. Začala drobnými u svého otce a kradla i u souseda. Tenkrát mu vzala 80 dolarů. Na to se ale brzy přišlo, cituji. Když se na to přišlo, dostala jsem nejhorší výprázk ve svém životě. Otec musel přistát jen proto, že ho bolela ruka. Konec citace. Nakonec ale Velma začala mít svého otce ráda. Byla totiž skvělou manipulátorkou a moc dobře věděla, jak si ho omotat kolem prstu. Cituji. Byla s ním zábava. Bral nás k rybníku nebo na výlety do lesa. Hrál s námi i baseball, Konec citace. Později však otce obvinila ze znásilnění, což ale celá rodina popírala. Rodina se několikrát stěhovala, až se nakonec usadila v Red Springs. Tady začala Velma navštěvovat střední školu. Známky měla průměrné až horší, ale ukázalo se, že má talent v basketbalu. A tak začala hrát ve středoškolské lize. To však musela ukončit, když matka nezvládala péči o rodinu a od velmi potřebovala, aby jí pomáhala. To nenávist ve velmě ještě více prohloubilo. Na střední škole se seznámila s Tomasem Berkem. V jejich sednácti letech ji požádal o ruku. Když to oznámila doma, její otec se tehdy rozplakal. Cituji. Bylo to jedinkrát v mém životě, kdy jsem ho viděla plakat, Konec citace. Její otec tento vztah nesl velmi těžce a dokonce velmi udělil domácí vězení. Jenže lásce neporučíš a v roce 1949 se Velma s Tomasem vzali. Poté oba ukončili studium a Velma začala pracovat v lékárně. To se však jejímu manželovi nelíbilo. Ten měl představu takovou, že jeho žena se bude starat jen o něj a o domácnost a nebude ztrácet čas prací. A tak musela dát výpověď. V roce 1951 se jim narodil syn Ronald a v roce 1953 dcera Kim. Velma byla pro své děti skvělou matkou. Dokonce i jejich přátelé ji obdivovali, jak svoji roli matky zvládá. Vychovávala je v křesťanské víře, podporovala je ve škole a často s nimi jezdila na různé exkurze a školní výlety. Když byly děti školou povinné, opět si našla práci, protože doma se nudila. Chodila do textilní továrny na noční směny. Za to Tomáš svoji práci často střídal a tak nedokázala rodinu zajistit tak, jak si představovali. V roce 1963 musela kvůli zdravotním problémům podstoupit hysterektomii, tedy úplné odstranění dělohy. Operace byla sice úspěšná, ale velma se od základu změnila. Necítila se už tak žensky, protože přišla o schopnost mít děti. Trpěla obrovskými změnami nálad a začala mít záchvaty v steku. Manžel se jí začal vzdalovat a bohužel se čím dál více uchyloval k pití alkoholu. Velma začala trpět depresemi a začala užívat antidepresiva, na kterých se postupem času stala závislou. Roku 1965 měl Thomas autonehodu, se které vyvázel s otřesem mozku. Od té doby mýval silné bolesti hlavy a jediné, co mu pomáhalo, byl opět alkohol. A Velma, která byla velmi vystresovaná, musela být se svými depresemi dokonce hospitalizovaná. Když ji propustili, navštívila hned několik lékařů, aby na předpis dostala co nejvíce vália antidepresiv, které užívala. V roce 1967 Thomas se zatkli za řízení v opilosti. V tu dobu bohužel pracoval jako profesionální řidič u firmy Pepsi a tak není překvapením, že o práci přišel. Tomás začal o to víc pít a velma kombinovala antidepresiva a často se jimi předávkovávala. Její syn Ronald vzpomíná na tuto dobu takto, cituji. Bylo to hrozné, Přišli jsme domů a buď to jsme našli na otce na mol opilého nebo matku, která byla pod vlivem léků. Konec citace. 4. dubna 1969, když byly děti ve škole, vypukl v jejich domě požár. Tomás spal na mol opilý na pohovce a velma byla v prádelně. Když se vrátila, byl již dům v plamenech. Tomas byl názen bohužel mrtvý a mělo se za to, že se nadýchal kouřem a s plodinami. Nejspíš to ale byla první vražda Barfieldové. O několik měsíců později v domě vypuknul další požár a tentokrát se naštěstí nikomu nic nestalo. A tak velma alespoň vyinkasovala peníze z pojistky. Vdova netruchlila nikterak dlouho. Začala se scházet se starším, dobře zajištěným mužem jménem Jennings Barfield. Byl to vdovec, který měl několik vážných nemocí. Trpěl cukrovkou, rozedmou plic a onemocněním srdce. 23. srpna 1970 se vzali a velma se odstěhovala do jeho domu ve Fayetteville. Brzy na to se ale opět začali hádat a půl roku poté Jennings náhle zemřel. Bylo to 21. března 1971 a jeho smrt byla uzavřena jako selhání srdce. Což bylo uvěřitelné, protože skutečně o nemocněním srdce dlouho trpěl. Těsně po smrti jejího druhého manžela jeho dům zhořel a tak se Barfieldová přestěhovala ke svým rodičům. Za nedlouho na to zemřel její otec na rakovinu plic březnu 1972 Barfieldovou poprvé zatkli kvůli sfalšování lékařského předpisu. Nakonec dostala jen podmínku a malou pokutu. Její vztahy s matkou se ale neustále zhoršovaly. V roce 1974 začala její matka Lilian trpět gastroenteritidou, tedy zánětem žaludku. Trpěla nevolnostmi až zvracením a průjmy. Po nějaké době se zotavila, ne však nadlouho. Ještě téhož roku na Vánoce se jí příznaky vrátily v ještě větší měřítku a tentokrát její stav vyžadoval i hospitalizaci, protože tentokrát už zvracela i krev. 30. prosince 1974 jen dvě hodiny po začátku její hospitalizace zemřela. Velma začala pracovat v nedělní škole a v roce 1977 se seznámila s tabákovým průmyslníkem, kterému nedávno zemřela žena na již nám známou akutní gastroenteritídu. Vdovec s Velmou spolu začali chodit. V tu dobu Velma začala padělat šeky, což se jejímu partnerovi samozřejmě nelíbilo. A tak mu Velma uvařila čaj, který v uvozovkách podcukrovala arzenikem. Jeho smrt byla opět uzavřená jako akutní gastroenteritída. Již rok předtím začala Velma pracovat jako ošetřovatelka pro jistý starší pár. Byli to Montgomery a Dolly Edwards. Oba byli velmi nemocní. Montgomery byl po amputaci obou noh a byl tedy upoután na lůžku. Bylo mu 94 let. Dolly Edwardsová byla o 10 let mladší. Ta začala být po pár týdnech z prací Barfieldové nespokojená. Velma tvrdila, že má strašně moc práce a situace v domě se začala vyostřovat. V lednu 1977 Montgomery Edwards zemřel. 26. února náhle onemocněla i dolí. Trpěla silným průjmem a zvracením. Na druhý den byla odvezena do nemocnice, kde ji akutně ošetřili a propustili zpět do domácí péče. Na druhý den se jí ale přitížilo a ještě ten den zemřela. Později si našla další práci. Tentokrát se starala o 80-letého Johna Henryho Lia a jeho manželku 76-letou Record, která si přednedávnem zlomila nohu. Ani tato spolupráce nebyla zrovna idylická. Manželé se neustále hádali a panu Líovi se nelíbilo, že se někdo pokouší sfalšovat jeho podpisy na výplatní šecích. 27. dubna 1977 začal trpět bolestmi břicha a zvracením. Byl hospitalizován v nemocnici a o čtyři dny později propuštěn. Po návratu domů se mu opět přitížilo a znovu ho odvezli do nemocnice. Tam bohužel 4. června 1977 zemřel. Poté se Bartfieldová seznámila s 650-letým vdovcem jménem Stuart Taylor. Po několika měsících však začal trpět krutými křečemi v žaludku, svracením a průjmem. Lékaři opět stanovili diagnózu akutní gastroenteritída. Chris Tuad duel domů, jeho stav se zhoršil a 3. února 1978 byl znovu hospitalizován. Tam však v ukrutných bolestech zemřel. Později se Barfieldová přiznala, že mu namíchala arzen a jedna krysy do piva a čaje. Jednoho dne zavolala neznámá žena na policejní stanici, že nedávno zemřelý Stuart Taylor byl ve skutečnosti zavražděn velmou Barfieldovou, která zavraždila i svoji matku. Žádné důkazy bohužel neměla, ale nakonec se přiznala, že je její sestra. Zda to byla opravdu jedna z jejich sester, se už asi nikdy nedozvíme. Tak či tak byl nakonec Stuart Taylor poslán na pitvu a v jeho těle patolog skutečně našel stopy arzeniku. Policie si Barfieldovou předvolala k výslechu, ta však všechna jejich tvrzení popřela a tak jim nezbylo nic jiného, než ji propustit na svobodu. 13. května 1978 ji navštívil syn Ronald. Našel svoji matku plačící a přiznala se mu, cituji, Chtěla jsem, aby onemocněl. Nechtěla jsem ho zabít. Konec citace. Poté Ronald svoji matku odvezl na policejní stanici. Barfieldové nakonec nezbylo nic jiného, než se na policii doznat. Přiznala vraždu Stuarta Taylora, své matky Lillian Billard, paní Dolly Edwardsové a pana Johna Henryho Lea. Policie nařídila exhumaci Jenningse Barfielda a asi není žádným překvapením, že i v jeho těle se našel arzenik. Ačkoliv se ke všem těmto vraždám přiznala, souzena byla jen za vraždu Stuarta Taylora. Barfieldová byla i hned začená a postavena před soud. K její smůle byl její obhájce neskušený a byl to jeho první větší případ. Oproti tomu před ní stál státní žalobce, velmi zkušený, který za posledních 17 měsíců poslal na trest smrti 13 obžalovaných. Obhajoba Barfieldové byla postavena na tom, že Stuarta Taylora nechtěla zabít. Chtěla jen, aby byl nemocný a tím ho mohla lépe okrást, protože peníze tehdy potřebovala kvůli své závislosti na lécích. Soud se státnímu žalobci dovolil, aby mluvil i o podrobnostech ostatních úmrtí, což Barfieldové úplně nepomohlo. Podle posudků několika lékařů vyplynulo na povrch, že kvůli závislosti na antidepresivech nebyla schopná jasného úsudku a nemohla tak předvídat následky svého jednání. I to ale žalobce roznesl na kopitech. Soud uznal Barfieldovou vinou z vraždy prvního stupně. A odsoudili k trestu smrti pomocí injekce. Byla tak první ženou v historii u USA, která dostala trest smrti touto metodou. Byla uvězněná v centrální věznici v Relay, v Severní Karolíně, kdy podstoupila odvykací léčbu. Za pobytu ve vězení se stala oddanou křesťankou, čímž údajně chtěla dojít ke změně trestu na doživotí. Druhým pokusem o odvolání bylo svědectví profesorky psychiatrie z Lékařské fakulty New York University Dorothy Otnow Lewis. Tvrdila, že Barfieldová trpí disociativní poruchou identity. Barfieldová měla mít údajně další identitu jménem Billy, kterému Velma pověděla o svém sexuálním zneužívání a Billy chtěl tyto násilníky zabít federální soud toto odvolání zamítnul. V den popravy se před věznicí zhromáštil dav o dvou táborech. Jeden tábor chtěl popravu odložit, ten druhý oslavoval a skandoval, cituji, chcípni děvko, chcípni, konec citace. Před popravou Barfieldová řekla ještě pár slov, cituji, omlouvám se za všechnu bolest, kterou jsem způsobila. Stejně tak chci poděkovat všem, kteří mě poslední šest let tolik podporovali. Konec citace. Těsně před popravou snědla svůj poslední palíček Čítos, vypila dvě sklenice Coca-Coly a měla na sobě své oblíbené růžové pyžamo. Byla prohlášena za mrtvou 2. listopadu 1984 ve 2 hodiny a 15 minut. Bylo jí 52 let je pohřbená na malém venkovském hřbitově v severní Karolíně poblíž jeho prvního manžela Tomase Bilkeho. Nyní jsme tedy na konci celého příběhu. Budu ráda za každý like, komentář či odběr kanálu a budu se na vás těšit s dalším případem.